Ze škol nyní zamíříme na silnice, konkrétně na křižovatku do Kvítkovic a na most přes řeku Dřevnici na Baťově. Zatímco v Kvítkovicích se po prázdninové výluce opět jezdí bez omezení, most přes řeku Dřevnici stavbaři ještě opravují. V nedávné minulosti jsme si v Otrokovicích prožili velmi složitou situaci, kdy probíhaly souběžně dvě akce. Jedna z nich je revitalizace mostu přes Dřevnici v oblasti Baťova a druhá významná rekonstrukce Kvítkovické křižovatky. Revitalizaci mostu zabezpečuje ředitelství silnic Zlínského kraje a Kvítkovskou křižovatku ředitelství silnic a dálnic. Dá se říci, že jsme s nějakým předstihem se dozvěděli o těchto akcích, takže jsme se snažili nějakým způsobem participovat na řešení těchto dvou problémů. Nejprve, když se budu bavit o Kvítkovské křižovatce, tak tam jsme navrhovali řešení, které bylo sice pro město vhodné, s tím, že by auta nad 7,5 tuny neprojížděly centrem. Nicméně, když jsme byli seznámeni s podrobnostmi, tak jsme v podstatě souhlasili s řešením té objízdné trasy, ale trvali jsme na tom, že bude přesně trvat tolik dnů, kolik bylo předem sděleno. Mohu říci, že vzhledem těm povětrnostním podmínkám, to znamená horko, potom přívalové deště, se nám to protáhlo o 2 dny. Když se soustředím tedy na tuto stavbu, tak mi dovolte, abych poděkoval občanům našeho města, protože samozřejmě není to nic příjemného, když centrem města projížděly vlastně kamiony. Dále bych chtěl poděkovat chodcům, protože leckdy byl problém opravdu přejít z jedné strany komunikace na druhou. No a samozřejmě i řidičům, že to zvládali, byť právě v období toho horka to bylo určitě hodně záslužné a řekl bych, jsme to velmi pozitivně kvitovali. No, my jsme měli trošku problém s tím, že probíhají obě dvě akce souběžně. Je to ta vlastně druhá akce, to znamená oprava, čili revitalizace mostu přes Dřevnici, probíhá ještě v současné době a bude probíhat zhruba do poslední dekády měsíce září. Tam je objízdná trasa jasně vymezená směrem ke Štěrkovišti, nicméně ti, kteří znají tu dopravní situaci, tak si ji řeší jinak, to znamená projíždějí kolonkou v vozovkách a já bych v této chvíli chtěl požádat řidiče, aby používali standardní objízdné trasy, minimálně tedy v době dopravní špičky. Samozřejmě občané, kteří bydlí a žijí právě v kolonce bezprostředně vedle této komunikace, mají obrovské problémy. My tady máme také ohlasy od těch občanů. Nás to velice mrzí, ale nešlo to jiným způsobem vyřešit, tak znovu říkám, obracím se teda na řidiče, aby pokud možno tou kolonkou prostě neprojížděli. Dlouholetá kronikářka města Otrokovice, paní Věra Kramářová, minulý týden předala symbolické žezlo svému nástupci. Stalo se tak při slavnostním rozloučení na půdě Otrokovického městského úřadu přímo u starosty města. Věra Kramářová pracovala jako otrokovická kronikářka od roku 1987. Do městských kronik vepsala přes 3000 stran. Kromě rukopisné verze vedla od roku 1997 kroniku i v elektronické podobě. Za tu dobu se jí do paměti nesmazatelně zaryly vzpomínky na nejrůznější události. Zřejmě nejsilněji na ní zapůsobily ničivé povodně. No tak ty povodně nepochybně dominují už i z toho důvodu, že to byla doba, kdy jsem chodila ze začátku ještě polozaplavenými a potom už vyschlými, ale zablácenými ulicemi města a zastavovali mě četní občané a neptali se, jak dopadl váš domek a co vaše knihovna a tak dále, ale ptali se,
A jak toto stihnete zaznamenat pro budoucnost? Nás to bude zajímat a tak dále. Tam jsem si uvědomila, že se kronika už v těch 90. letech, určitě více než dřív, začala dostávat do povědomí lidí, protože jinak by samozřejmě tento zájem nebyl projevován. Takže proto ty povodně. A mimochodem to byl také impuls k tomu, že kronika vlastně se začala od té doby psát i v té elektronické podobě a tak dále. Tak kromě toho samozřejmě 89. rok, který si myslím, že je jako velmi podrobně a věcně zapsán. A pak to už je jako těžko říct, protože těch milníků bylo poměrně hodně. Z té poslední doby bych určitě připomínala oslavy 870 let od první písemné zmínky o Otrokovicích, cyrilometodějské výročí, baťovská výročí, či loňského roku. V každém roce bychom jeden z takových hezkých milníků našli. Při tvorbě kroniky zažila Věra Kramářová samozřejmě i radostné okamžiky. Určitě nejkrásnější bylo setkávání s lidmi, kteří buď to měli vysloveně zájem o historii Otrokovic, nebo se o nich chtěli teprve něco dovědět, nebo byli ochotni mě podat nějaké svědectví o nějaké zajímavé události nebo období a tak dále. Ten kontakt s lidmi, to je přesně to, co mě bude chybět nejvíc, ale vynasnažím se svým dalším životním stylem dosáhnout toho, abych se s lidmi měla možnost setkávat i dále. Což samozřejmě je závislé především na zdravotním stavu člověka. Ale dobrá vůle z mé strany tu je a já věřím i ze strany těch, které oslovím. Tady jsou nachystány jenom vybrané, takové bych řekla nejvzácnější přílohy k pamětní knize Otrokovic. Tady tuto útlou knížku nazýváme prezidentskou, protože tady máme Václava Havla, vlastně všechny tři prezidenty, podpis Václava Klause, vždycky s fotografiemi, a Miloše Zemana. Život dá samozřejmě bolestná ztráta, ale plno nový horizontu, protože, tak jak bylo řečeno, každá ta osobnost, která dneska pracuje jako kronikář nebo pracuje jako kronikář, tak do toho dává ten svůj pohled a tu svoji osobnost. Takže paní Kramářová je velikým vzorem a samozřejmě nový pan kronikář zase bude pracovat zase trošičku jinak a v tom je ta pestrost té výpovědi historické. Nástupce Věry Kramářové Petr Klokočka pracuje jako historik na městském úřadu Otrokovice a má tak ke kronice velmi blízko. Samozřejmě se těším na novou funkci, respektive už ji zastávám, takže už to není ani o těšení, ale spíš o práci. A pokud se týká toho, co to očekávám, očekávám, že přece jenom po paní Kramářové, která byla kronikářkou par excellence, a to nejenom v otrokovickém měřítku, ale v měřítku tady okresu, tak bude to převzetí té funkce nesmírně obtížné a že mi to vlastně trošku stížila. Na druhou stranu věřím a doufám, a my jsme se na tom trošku i domluvili, že bude spolupracovat s námi i nadále, takže se úplně nestrácí. Ani z veřejného života v Otrokovicích a samozřejmě ani ne od kroniky. Paní Věra Kramářová tedy z veřejného života úplně neodchází. Již nyní například působí jako členka programové rady městské televize Otrokovice. A co by vzkázala svému nástupci? Aby šel svou vlastní cestou. To je to nejlepší, co může udělat, protože všechny odborné předpoklady má dány do vínku svou vlastní osobností a svým studiem, takže já věřím, že kronika bude ve velice dobrých rukou. Ke konci
konci léta se na uměleckou scénu opět po letech vrátila tradiční výstava Na louce. Při této jedinečné akci se sešla parta výtvarníků, kteří svá díla prezentovali pod širou oblohou v ovocném sadu na jedné žlutavské stráni. Setkání organizovalo Otrokovické sdružení Rozumění. Letos je to po čtvrté a to jsme měli tříletou výluku z důvodu toho, že když začaly Otrokovice dělat letní otrokovické slavnosti, tak jsme se tak báli, že dvě výstavy za léto neutáhneme, protože jsou dovolené a tak dál. A nakonec my jsme jenom amatéři, to znamená, neděláme na plné pecky, je spousta lidí, musí chodit do práce samozřejmě, takže letos to pojali velmi střícně Žlutava, kde prostě členové Sokola si to vzali na povel a vzhledem k tomu, že jsou už přece jenom děvčata trošku to, tak vzali své hole a metodou Nordic Walking se sem prostě dostali pěšmo ze Žlutav přímo sem. Ale celkově musím říct, že je tady nejenom větší návštěvnost proto, že by ti lidi jako že by jsme se o to nějak my zasloužili, ale my jsme rozšířili i počty vystavujících. S námi tady vystavuje letos fotoklub Beseda Otrokovický, sdružení Valašský názor a My rozumění, takže tady vystavuje zhruba přes 40 lidí a tím pádem každý má své známé a ti za ním přijdou, takže tím se to i rozšířilo. Já jsem byl velice rád, že jsem byl pozván na dnešní neformální akci, kde se sešly 3-4 subjekty, které vystavují své výtvory, ať je to Rozumění, to jsou výtvarníci, tak fotoklub Beseda, fotografové a Valašský názor, to jsou přátelé z Valašska, takže všichni tady nějakým způsobem participují na té výstavě. Já jsem bohužel ještě neměl čas si to obejít a už se na to docela těším. Pravdou je, že na tomto neformálním setkání se setkává, jak jsem se právě dozvěděl, lidé, skoro bych řekl celého světa, ze Spojených států jsou tady někteří, ale samozřejmě taky ze Žlutav a z Otrokovic a bylo uvedeno taky z Valašska. Prostě je tady takový, prostě lidé se setkávají, mají pěknou chvilku a prostě radují se společně. Toto je tuším druhý ročník, opravuji se, už čtvrtý ročník dokonce a každým rokem přibývá těch lidí a já z toho mám docela radost. Já jsem tady letos poprvní a jsem docela ohromený tou příznivou kamarádskou náladou a prostě je to bezva.